nevstanu. Myšine, jestli nevstaneš, si mě nepřej. Ne. Myšine, vy se tady jen věčně válíte na chodbě po podlaze a překážíte nám v kůzi tam i zpátky. Překážel jsem a překážet budu. Víte co? No ale co se tady vůbec budeme vybavovat? Zavolejte milici. Tak, co pak to tu máte? Podívejte se. Jářku, tenhle člověk se tu většině válí na podlaze a překáže nám v kůzi tam, no i zpátky. No, myslím tak a tak, ale... Prosíme ho, aby odešel, ale on nic. Přesně tak. Proč pak tu ležíte, občané? Odpočívám. Tohle není vhodné místo k odpočinku, občané. Kde bydlíte, občané? Tady. Kde máte pokoj? No, je přihlášen v našem bytě, ale svůj pokoj nemá. Počkejte, občané, teď s ním hovořím já. A kde spíte? Tady. Je přihlášen v našem bytě, ale žádnou postel nemá a válí se tu přímo na holé zemi. Už dávno si na něho stěžuju. Vůbec se nedá chodit po chodbě. Nebudu přece chlapa věčně překračovat. No ano. Ještě schválně vystrkuje ruce a nohy, dokonce si lehá na záda a kouká. A já chodím v práci utána a potřebuji si odpočinout. Jistě. No a leží tu i v noci. Všichni o něj plotně zakopáváme. Já jsem si o něj dokonce roztrhl šaty. Většině se mu z kapes sypou nějaké dřevíky. Bosou nohou se po chodbě chodit nedá, to by si jeden nohy rozpíchal. Tohle už ho chtěli polít benzínem a zapálit. Polili jsme ho benzínem? No, benzínem jsme ho polili, ale jenom abychom mu nahnali strach. Ale zapálit to ne. Však bych taky nikdy nedovolil, aby někdo v mé přítomnosti živého člověka podpálil. No jistě. Ale proč pak ten občan leží tady na chodbě? No nazdar. No, protože nemá jinou možnost. Hele, v tomhle pokoji spím já. Tamhle zase ona, tenhle ten, no a myšin tady na chodbě. To je poněkud nevhodné. Každý občan by přece měl mít své místo. Jenomže už jiné místo nemá. Jenom tady. Na chodbě. To se nehodí. Tak co? Jak se vám to líbilo? Počkejte. Slyšel jsi, co říkal milicionář? No tak vstávej. Ne. A ten tady bude naschvál ležet věčně. To si pište. To je jasný. Parfait, mám.